Z Tomáše Božka a Davida Dobeše se po vyučení stanou zedníci. Jejich budoucnost v tomto oboru se zatím rýsuje velmi dobře, protože kvalitních řemeslníků je málo a jejich práce bývá solidně ohodnocená. Oba žáci středního odborného učiliště Kyjov Havlíčkova dokázali, že patří mezi nejlepší. Vyhráli totiž celorepublikovou soutěž stavebních řemesel na pražském veletrhu For Arch v oboru zedník. Soutěžili jsme v disciplínách, vlastně první byla Wienerberger Protherm, červené palené tvárnice. Další disciplína byla Itong, zdění vlastně z bílých pěnových tvárnic. A další disciplína byla z Cemixu, tam jsme tahali vlastně omítky fasádní a ještě jsme vylévali kousek nivelačky, samonivelační hmoty. No a tu konečnou, tam jsme stavěli komín heluzácký. Docela náročně to bylo. A v čem to třeba bylo náročné? Takže to na přesnost hlavně, na preciznost. Soutěž trvala 4 dny, takže určitě nerozhodovalo momentální štěstí, ale schopnosti žáků. Do finále se navíc museli jeho účastníci probojovat přes regionální kola. Součástí byl i test teoretických znalostí a bezpečnosti práce. O významu tohoto měření sil svědčí fakt, že vítězové převzali ocenění z rukou ministra práce a obchodu Jana Mládka. Poděkoval jim nejen ředitel školy, ale i starosta Kyjova František Lukl a předseda okresní hospodářské komory Hodonín Luděk Šebesta. Velmi nás těší, že úsilí, které jsme vynaložili za poslední 2-3 roky na podporu technického školství, se začínají dostavovat, a to ve formě nejenom lepšího obsazování a zájmu žáků o tyto obory, ale také výsledky, které dosahují tito žáci na různých soutěžích. Na středním odborném učilišti Kyjova Havlíčkova věnujeme soutěži mimořádnou pozornost, jak vnitřním, tak i externím. Míváme poměrně slušné výsledky, jak naši žáci instalatéři, zámečníci v oboru svařování nebo soutěže celostátní kolo soutěže Měď, tak i naši dnešní chlapci oboru zední, kteří byli první v mistrovství Republiky České. A v letošním roce jsme měli i další mistry, byli to žáci oboru pokryvač, kteří vyhráli celostátní kolo v soutěži odborné dovednosti pokryvač. Oba budoucí zedníci získali pro SOU Havlíčkova titul hvězda 19. ročníku soutěže, který může obdržet jen jedna škola ročně.